Pozdravy. Dobré ráno. Dobrý den. Dobré odpoledne. Ahoj. Dobrý večer. Dobrou noc. Promiňte, prosím. S dovolením. Čekáte na mne? Rád vás vidím. Dlouho jsem tě neviděl. Jak se máte? Jak se vede? Jak se má vaše rodina? Měli jste příjemnou cestu? Našel jste to bez problémů? Cesta byla bez problémů. Už jste tady někdy byl, lomítko byla. Děkuji za optání. Mám se dobře, a vy? Jde to. Nemohu si stěžovat. Vypadáte dobře. Pane. Lomítko, paní. Dámy a pánové.